za okamžik odstartuje. Kosmické květníky už se začínají zbarvovat do ruda. Podpořte, prosím, 3, 2, 1 a jedou. Padněte, Pražané. Máváme křídly. Zavolejte na ně. Ahoj. To byl dopad. A je to proměna v ponorku, byla rychlejší, než jsme se nadáli. To byl krásný dopad. Ruce jsou spaženy ve vítězoslavných gestech. Dokázali to. Vypadá to, že záchrana kapitána Davida Bartoše probíhá.